Dobrý den a vítám vás na dnešní přednášce. A dneska bych se chtěl zamyslet nad tématem, co mě čeká po smrti. Nebe, peklo, spánek a nebo nic. Předtím, než se do tématu vrhneme, tak bych si dovolil a povyprávět krátký příběh. A tento příběh se skutečně stal a stal se v roce 1956, kdy v Kongu byla strašlivá občanská válka. Povstalci tam obsadili jednu nemocnici a tam byl doktorem pan doktor Karlsson. Zavraždili v té nemocnici mnoho zaměstnanců a na neštěstí mezi nimi byl i samotný doktor Karlsson. A když později po této nesmyslné vraždě objevili jeho tělo, našli v jeho kapse nový zákon a na jeho stránkách dokonce našli i lékařem zapsané datum. A byl to den předtím, než byl zavražděn. A napsal tam. A do té svojí Bible, do toho nového zákona, a jediné slovo, a to slovo bylo pokoj. A měl v srdci pokoj i v tváři v tvář těm nejhorším okolnostem a smrti. A odkud tento pokoj pocházel? Kde, kde ho vzal? A je to vůbec možné, abychom měli tento pokoj, když hledíme do očí smrti? Co nám může pomoci, aby jsme se nezhroutili, když smrt udeří? Je tolik nezodpovězených otázek, které se týkají smrti. Co, například, co se skutečně stane, když člověk zemře. Jde do nebe, do pekla nebo nikam? Víme, co se stane s naším tělem, ale co je s osobností, která v těle žila. Když lidé umírají, přestávají existovat úplně? Nebo žijí třeba někde jinde? Bolest ze smrti je tak trýznivá, že zoufale chceme věřit tomu, že musí existovat nějaký způsob, aby ti, které milujeme, jednoduše neodešli navždy. Má nám Bible co k tomu říct? Co se stane, když zemřeme? Já si myslím, že určitě ano. Vlastně naše hledání vede přímo k jádru naděje rané křesťanské církve. Poté, co Ježíš zemřel na kříži, jeho přátelé odnesli jeho tělo do hrobu. A římský prefekt Pilát poslal stráž a jeho vojáci zapečetili kámen, který zakrýval vstup do toho hrobu, a zapečitili to římskou pečetí. Nikdo nemohl jeho tělo vzít a nikdo kromě Kristova otce boha. Brzy ráno v neděli, když bylo ještě šero, sestoupil zářící anděl z nebe, odvalil kámen, který zakrýval vstup do hrobu, a zavolal Kristaven. Zkříšený spasitel vykročil k úplnému a naprostému vítězství nad smrtí jako mocný dobyvatel. Příběh Kristova vzkříšení byl hnací silou rané křesťanské církve. Víra ve vzkříšení stála v jasném kontrastu k víře pohanu, pro které život smrtí končil. Křesťané měli poselství pravé naděje. Hrob nebyl tím skutečným koncem. Ti, kteří zemřou v Kristu, Budou jednoho dne opět žít. To jsou katakomby, které jsou pod městem Řím, a vlastně v těch katakombách se pohřbívají lidé. a Nápisy nad, nad těmi hrobkami nám ukazují rozdíl mezi vnímáním smrti křesťanů a pohanu. Ty pohanské nápisy jsou nápisy plné zármutku, jako například s Bohem navždy. A ale nad hroby křesťanů můžeme najít nápisy jako Naschledanou, až se znovu setkáme, nebo dobrou noc až do rána. Jejich nápisy na hrobech vyjadřovaly naději, odvahu a očekávání dne vzkříšení. Jejich naděje a odvaha i ve smrti byla založena na vzkříšení a zaslíbení jejich spasitele. Ve zjevení se píše: Já jsem ten živý, byl jsem mrtev, a hle, živ jsem na věky věku. Mám klíče od smrti i hrobu. A Pavel v knize Korinským přesvědčivě argumentuje, že po smrti existuje život, ale jen skrze vzkříšení. Jasně prohlašuje, že pokud není vzkříšení, nemají křesťané žádnou budoucnost. Říká: Neboť není-li vzkříšení z mrtvých, Nebyl vzkříšen ani Kristus. Nebyl-li však Kristus vzkříšen, je vaše víra marná, ještě jste ve svých hříších a jsou ztraceni i ti, kteří zesnuli v Kristu. Ale abychom pochopili, co, se, co zde říká, musíme pochopit, co o smrti Bible učí. Smrt na lidi přišla, protože je hřích oddělil od Boha zdroje života. Bůh Adamovi po pádu do, do hříchu řekl: Budeš jíst polní byliny? V potu své tváře budeš jíst chléb, dokud se nenavrátíš do země, z níž si byl vzat. Prach si a v prach se navrátíš. Zde je klíč k pochopení, co vlastně smrt znamená. Bible říká, že smrtí se člověk navrátí do země jako prach, ze kterého byl vzat. Podívejte se, jak Bůh stvořil Adama. I vytvořil hospodin Bůh člověka, prach ze země a vdechl mu v chřípí dech života, tak se stal člověk živým tvorem. Bůh vzal potřebné prvky ze země, udělal pro člověka tělo. Když dokončil formování těla pro člověka, bylo to jen nehybné tělo bez života. Chtělo to ještě něco víc, aby z něj byla živá bytost. Bible říká, že Bůh Adamovi vdechl do chřípí dech života. A člověk se stal živou duší nebo živým tvorem. A můžeme si udělat takovou rovnici. Tělo plus boží dech a z toho nám vznikne živá duše. Povšimněme si, že duše není jen naše nitro, ale celé naše tělo, jeho fyzická i duchovní část. Tato rovnice by se dala také otočit, poupravit, tak, aby vyjadřovala, co se děje po smrti. Tedy živá duše minus boží dech nebo duch rovná se tělo, které je bez života. Během smrti se z nás vytrácí boží dech a zůstává jen naše tělo. A tady máme, co k tomu řekl Šalamoun v knize Kazatel. A prach se vrátí do země, kde byl, a duch se vrátí k Bohu, který jej dal. To je v podstatě to též, co o smrti říká Job. Ale dokud budu dýchat, dokud boží dech bude v mých chřípích, dech je to, co Bůh vložil člověku do chřípí, když jej stvořil. Pojďme se podívat, co o smrti napsal žalmista. Nedoufejte v knížata, v člověka, už u něhož záchrany není. Až ztratí dech, vrátí se do země, jeho úmysly se rozplynou v ten den. Král David zde odhaluje pravdu o smrti, když říká, že dech opouští tělo a vrací se do země. Člověk umírá, a všechny jeho myšlenkové pochody se zastaví. A to je vlastně v souladu i s tím, co řekl Šalamón, zase v knize Kazatel. Živí totiž vědí, že zemřou, mrtví nevědí z hola nic a nečeká je žádná odměna. Jejich památka je zapomenuta. Jak jejich láska, tak jejich nenávist i jejich horlení dávno zanikly. To je pro dnešní téma a ten nejzásadnější biblický výrok, Mrtví nevědí nic. Vůbec nic. A to je v souladu s tím, co napsal i žalmista, že dokonce i spravedliví, kteří zemřeli, Boha v nebi nechválí. Mrtví nechválí už Hospodina, nikdo z těch, kdo se stupují v říši ticha. Ano, Bible hovoří zcela jasně, že mrtví jen čekají na den vzkříšení. Job nám říká, Kdyby mohl ožít muž, jenž zemřel, čekal bych po všechny dny své služby, až budu vystřídán. Zavolal bys a já bych se ozval. I kdybych měl naději, podsvětí bude mým domem, lože si ustelu ve tmách. A povšimněme si, jak, z, jak je zde popsána smrt. Zemřeli muž, rozpadne se, zhyneli člověk, kam se poděl? Člověk ulehne a nepovstane, dokud nebesa budou. Neprocidne ze spánku, se neprobudí. Kéž bys mě skryl v podsvětí a schoval mě, než pomine tvůj hněv, stanovil mi lhůtu a pamatoval na mě. Všimněme si, že když Job mluví o smrti, používá pojem spánek. Ostatní pisatelé Bible popisují smrt velmi podobně. <těk> David napsal, zhlédni hospodine Bože můj a odpověs mi, Rozjasni mé oči, ať neusnu s pánkem smrti. Daniel hovoří o mrtvých, kteří budou vzkříšení. Mnozí z těch, kteří spí v prachu země, procitnou jedni k životu věčnému, druzí k pohaně a věčné hrůze. Prorok Nátan řekl králi Davidovi, co se mu stane, až přijde čas, aby, aby zemřel. Až se naplní tvé dny a ty ulehneš ke svým otcům. Ježíš sám nazývá smrt spánkem. Použil stejný popis smrti, když zemřel jeho blízký přítel Lazar v Betánii. V Betánii byl také dům, který Ježíš často navštěvoval. Byl to dům Lazara a Marty. A také Marie. Ježíš Martu, její sestru i Lazara miloval. A to se vlastně píše v Biblii o tom, jaký měl k ním Ježíš vztah. Jednoho dne, když Ježíš a jeho učedníci byli u Jordánu, dostala se k němu spěšná zpráva od jeho přátel v Betánii, že je Lazar vážně nemocný, ale Ježíš zůstal ještě dva dny na stejném místě. Náš přítel Lazar usnul, ale jdu ho probudit. Učedníci mu řekli, pane, spíli, uzdraví se. Učedníky to uklidnilo a řekli si, pokud jen spí, tak se přece uzdraví. Tehdy jim Ježíš řekl přímo. Lazar umřel a jsem rád, že jsem tam nebyl. Kvůli vám, abyste uvěřili. Pojďme k němu. Vydali se tedy k Betánii, kde tato rodina bydlela. Když přišli do toho města, vyběhla jim Marta naproti. Marta řekla Ježíšovi. Pane, kdybys byl zde, nebyl by můj bratr umřel, ale i tak vím, že ačkoliv že začkoliv požádáš Boha, Bůh ti dá. Ježíš jí řekl: Tvůj bratr vstane. Bez pochyby v tom měla Marta pravdu. Ježíš byl známý jako velký léčitel. Ale Ježíš měl plán. Řekl jí: Tvůj bratr vstane. Teď si pozorně všimněme Martiny odpovědi. Vím, že vstane při vzkříšení v poslední den. Ježíš jí řekl: já jsem vzkříšení a život, kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít. Marta ujistila Ježíše, že očekává, že, že, očekává, že se s Lazarem setká při vzkříšení na konci světa. Nicméně Ježíš plánoval, že jim dá dramatickou ukázku této budoucí události. Když Ježíš přišel k Lazarovu hrobu, říká nám Jan. Ježíšovi vstoupili do očí slzy. Ježíš neplakal kvůli svému příteli Lazarovi, věděl, že ho, ho vzkříší k životu. Plakal kvůli rodině a přátelům, kteří zakoušeli žal a kvůli všem těm lidem napříč dějinami, kteří budou procházet tímto zármutkem, když ztratí své milované. Ježíš požádal, aby odvalili kámen, který zakrýval vchod do Lazarova hrobu. Své znepokojení nad touto žádostí Marta projevila námitkou. Pane, už je v rozkladu, vždyť je to čtvrtý den. Ale nakonec byl kámen odvalen a Ježíš mocným hlasem zvolal. Lazare, výjdi ven. A Lazar skutečně vyšel. Ten, který byl už čtyři dny mrtvý, uslyšel hlas toho, kdo mu dal život. To musel být ale den pro tyto tři přátelé v Betánii. jaký to byl jásod a radost, ten den byl pro lidi v Betánii vzrušující. Ale byla to jen malá ukázka slávy a vzrušení, které zavládne, až přijde Ježíš. Po druhé a všechny hroby jeho přátelé, kteří jej přijali jako spasitele, se otevřou. A oni s ním, vzati vzhůru, to je poselství útěchy, které sdílel apoštol Pavel s prvními křesťany. Nechceme vás, bratří, nechat v nevědomosti o údělu těch, kdo zesnuli, abyste se nermoutili jako ti, kteří nemají naději. Pavel nám říká, co Ježíš udělá, když přijde po druhé. Zazní povel hlas archanděla a zvuk boží polnice. Sám pán se stoupí z nebe a ti, kdo zemřeli v Kristu, vstanou nejdříve. Jedna z pravd v božím slově, a která dává největší útěchu, když někdo zemře, je skutečnost, že zemřelý v klidu odpočívá nerušen problém života, dokud nezazní povel dárce života. To je důvod, proč druhý Kristův příchod a vzkříšení spravedlivých byly ranou církví vnímány jako požehnané nadě požehnaná naděje. Pavel podrobně popisuje události, které o dne nastanou. Hle, Odhalím vám tajemství. Ne všichni zemřeme, ale všichni budeme proměněni. Naraz, v okamžiku, až se naposled ozve polnice, až zazní mrtví budou vzkříšení k nepomínitelnosti a my živí proměnění. Pavel říká, že budeme proměněni. Pomítelné tělo musí totiž obléci nepomínitelnost a smrtelné nesmrtelnost. A když pomíjitelné obleče nepomíjitelnost a smrtelné nesmrtelnost, pak se naplní, co je psáno. Smrt je pohlcená, Bůh zvítězil. Kde je smrtí tvé vítězství? Tento oddíl je v naprostém souladu s tím, co řekl spasitel svým učeníkům. Nedivte se tomu, neboť přichází hodina, když všichni v hrobech uslyší jeho hlas. A výjdou, Ti, kdo činili dobré, vstanou k životu a ti, kdo činili vzlé, vstanou k odsouzení. Chvilku nad tím uvažujme. Pokud by šli lidé po smrti buď do nebe nebo do pekla, proč by zde byla nějaká potřeba vzkříšení? Proč by Ježíš dělal takové prohlášení o svém druhém příchodu? Hle, přijdu brzo a má odplata se mnou. Odplatím každému podle toho, jak jednal. Vypadá to tak jednoduše, když lidé zemřou, spí a odpočívají od své práce a starostí. Až dokud nepřijde Ježíš. A proč Ježíš přijde? Přijde, aby vzkřísil a znovu se setkal s těmi, kdo ho přijali jeho dar spasení. Ježíš také přichází, aby přivítal ty, kteří jsou v té době jeho věrnými následovníky. Jen si poslechněte tuto dobrou zprávu. Potom my živí, kteří se toho dočkáme, Budeme spolu s nimi, uchváceni v oblacích z hůru, vstříc pánu. A pak už navždy budeme s pánem. Viděli jsme, že všichni zachráněni budou mít proměněná těla, jako Ježíš, a získají nesmrtelnost neboli věčný život. Takže budou s pánem navždy. Možná se tu mezi vámi ale najdou znalci Bible a říkáte si: A co ten příběh zločince? Lotra na kříži. Nešel do nebe s Ježíšem téhož dne, když zemřel? Podívejme se na to, co Bible učí o zločinci a o slibu, který mu dal Ježíš. Ježíš byl ukřižován uprostřed dvou zločinců. Markovo evangelium říká, že nejdříve se oba zločinci Ježíši vysmívali a říkali mu, že máli tu moc, měl by zachránit sebe i je. Pak si jeden ze zločinců uvědomil, že opravdu svůj život nežil, jak by měl a vyznal to Ježíši. To znamená, že činil pokání. Uznal, že to nebylo správné a prosil Ježíše o odpuštění a záchranu. A řekl, Ježíši, pamatuj na mne, až přijdeš do svého království. Ježíš mu odpověděl, Amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Někteří si myslí, že Ježíš zločin si slíbil, že s ním okamžitě vstoupí do ráje. To znamená ve chvíli jejich smrti. Ale ani sám Ježíš neodešel do ráje po té, co zemřel. Bible nám totiž říká, že Ježíš v pátek zemřel a byl pohřben ve vypůjčeném hrobě. V neděli ráno se Ježíš zjevil Marii, ta se ji chtěla dotknout, ale to jí Ježíš nedovolil, Protože ještě nevystoupil do nebe. Poslechněte si, co řekl. Dosud jsem nevystoupil k otci. To byla neděle ráno, a on řekl, že ještě nevystoupil ke svému otci. Ježíš nemohl být v ráji už v pátek, pokud v neděli ještě nevystoupil ke svému otci. A pokud nebyl ani Ježíš v ráji, tak tam nemohl být ani ten zločinec. Proč tedy Ježíš řekl to, co řekl? Řečtina. Kterou je nový zákon napsán, nemá interpunkci, nemá čárky. A angličtí překladatelé vkládali čárky do vět tam, kde to vnímali jako vhodné. Ale když jednoduše posuneme čárku o jedno slovo, úplně změníme význam celé věty. Ježíš mu vlastně sliboval, že toho dne může mít zločinec jistotu, že s ním bude v ráji. To byla nádherná jistota pro umírajícího zločince. Ve chvíli, kdy neměl, už žádnou naději. Když kolem sebe viděl jenom temnotu, která děstila jeho duši, zaslíbil mu Ježíš naději, která šla až za hrob. Ježíš mu odpověděl: Amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Ano, právě dnes, a právě teď nám Ježíš říká, že máme jistotu. Pokud chceš a přijmeš jeho dar života, budeš s ním jednoho dne v ráji. Ten největší dar, který Bůh mohl lidstvu dát, je věčný život, vítězství nad smrtí. Všechny ostatní dary jsou vedle toho bezvýznamné a tento dar je pro každého z nás. Stačí jenom požádat. Když přijdeme o někoho milovaného, jsme konfrontováni s nadějí na jeho vzkříšení máme útěchu v zaslíbení, že se s ním setkáme při druhém příchodu Ježíše Krista. Je velmi důležité, abychom pochopili pravdu o vzkříšení. Ďábel je vynalézavý vůdce a rád se představuje jako někdo jiný. Mnozí uvěřili jeho svodu, protože nepochopili nebo nepřijali biblickou pravdu o tom, co se stane, když člověk zemře. Známý mezinárodní evangelista vyprávěl příběh o misionářské rodině v Africe. Byly to doby, kdy cestování nebylo vůbec snadné a trvalo to měsíce, než se dostali do svého misijního pole. A, ale když se tam dostali, tak je zasáhla tragédie. A jejich šestiletý syn onemocněl malárií a zemřel. Rodičům to zlomilo srdce. A zmizela jim radost a jejich dům utichl. V srdci pocitovali bolest, ale ta jejich misionářská práce musela pokračovat. Jednoho dne žena pracovala sama doma. Její manžel byl navštívit vzdálené vesnice. Když tak pracovala v kuchyni, uslyšela, jak se za ní otvírají síťové dveře. Když se otočila, byla zaskočená, že vidí svého malého chlapce, jak k ní přichází. Mami, mami, volal. Všechno v ní chtělo věřit, že to je její syn. Ale dobře věděla, jak to je. Věděla, co Bible učí o smrti. Věděla, že to musí být svod. Ty nemůžeš být můj syn, řekla. Bible říká, že mrtví nevědí nic. Když zmínila Bibli, postava před ní se začala měnit. Na místo svého syna uviděla zlého anděla, který potom, potom zmizel. Když si to později dala do souvislosti, byla si jistá, že na vlastní oči viděla démona, který se jí pokoušel svést na z cestí. Možná i vy přemýšlíte nad smrtí. Možná jste někoho blízkého ztratili a toužíte se s ním znovu setkat. Biblické učení o smrti je ale jasné. Mrtví netuší nic o čase, nemusí se na nás dívat, jak trpíme a procházíme těžkostmi a problémy. Odpočívají, spí, čekají na ráno, na vzkříšení, kdy Ježíšův hlas, hlas jejich dárce života, pronikne do hrobu a oni výjdou ven. Jsem Ježíši za jeho dar života moc vděčný. A co ty? Toužíš jednoho dne taky porazit smrt? Stačí přijmout dar věčného života, který ti Ježíš nabízí. Děkuji vám za pozornost a rád bych vás pozval ještě na další přednášku z našeho cyklu Otazníky života a ta bude o dokonalém podvodu o temné stránce spiritismu a okultismu. Mějte krásný zbytek dne a naschledanou.